No, je samopanem, homo. Tady tam Zpráva pro těch nejšude. Já vidím i to. Na železničním přejezdu, ale pro nás jsou velice složité zásahy ve chvíli, kdy mašina otlačí to vozidlo někam hodně daleko, protože to je několik spoustu metrů. Takže tady je takhle to zinstalováno, máme tam naštěstí jenom jednoho zraněného, který bude při vědomí. Tak, chtěl bych vás nejdřív seznámit, protože se o tom poměrně málo ví, kdy byla naše nejtragičtější nehoda na železnici. Jestli víte alespoň v jakém roce. Bylo to v roce 1960 a to byla železniční nehoda u Stéblové, která byla doposud vlastně nejtragičtější nehodou na českých železnicích. Došlo k ní v pondělí 14. listopadu 1960 po večerních hodinách na trati Pardubice-Hradec Králové. Přibližně 1500 metrů od stanice Stéblová směrem na Pardubice. Kdy se čelně srazil osobní vlak Liberec Pardubice s osobním vlakem Pardubice-Hradec Králové. Následky srážky zhoršil požár, který vypukl poté, co žhavé uhlí vysypané z parní lokomotivy vlaku zapálilo naftu unikající z motorového vozu, který vedl vlak 653. Celkem si neštěstí vyžádalo 118 mrtvých a 110 zraněných. Některé zdroje uvádějí 110 mrtvých a 106 zraněných. Viníky nehody byli shledáni členové posádky vlaku 608, který vyjel ze stanice Stéblová bez svolení výpravčího a přes znamení stůj na odjezdovém návěstidle. Byli odsouzeni k několikaletým trestům odnětí svobody. Tehdejší média podléhající komunistické straně nesměla o této nehodě, stejně jako o jiných podobných událostech socialistických zemí, podrobně informovat, aby se nepoškodila pověst socialistického zřízení. Tak to je jenom zabroušení do historie. Já doufám, že se nám tyhle ty věci budou vyhýbat a že budeme, nebo nebudeme respektive řešit vůbec žádné dopravní nehody. Něco málo o železničních přejezdech. V posledních letech zaznamenává drážní inspekce velmi vysoký počet smrtelných nehod na železničních přejezdech. Zatímco dříve lidé umírali při každé 10. nehodě na přejezdu, nyní je to již při každé 6. nehodě. V České republice je více než 8 000 železničních přejezdů. Každý musí odpovídat příslušným zákonům, vyhláškám a normám. Při dodržování všech pravidel ze strany účastníků silničního provozu je tedy střet s vlakem zcela vyloučen. Přesto na nich při několika stech nehodách ročně zahynou desítky osob. V drtivé většině jsou to účastníci silničního provozu, kteří vjedou na přejezd v době, kdy to zákon zakazuje. Riskantní chování řidičů automobilů potvrzuje i dlouhodobá statistika drážní inspekce. Podle ní se na přejezdech vybavených světelným signalizačním zařízením, již je pouze čtvrtina z celkového počtu, odehrává takřka polovina všech nehod.
Tomku, pasej ke mně. Dívej se. Podívej se. Tak, se budu snažit komentovat z tohoto místa. Pokud k nehodě dojde, tak samozřejmě na místo události jsou vysílány, říkáme si, prostředky. Mezi ně patří zdravotní záchranná služba, patří se i hasiči. Na místo této inkriminované dopravní nehody kdyby se to skutečně stalo, vyjeli minimálně 2 jednotky požární ochrany. V našem případě, konkrétně Bohnického uzlu, by to byly 3, byla by to jednotka dobrovolná, která je místně příslušná, byla by to hasičská záchranná stanice z Plzně, protože kolegům z dráh vlastně patří to, že pokud mají událost na železničním tělese, tak vyjíždí a následně by přijela jednotka z hasičského záchranného sboru Plzeňského kraje ze stanice Nepomuc. Bylo by asi vhodné vás upozornit i na to, že v podstatě práce lokomotiva versus osobní automobil, tak je předem jasně dáno, že osobní automobil to nemůže vyhrát. Chtěl bych tady upozornit také na to, že není velmi snadné vůbec vlak brzdit. Tudíž když že se dostanete na železniční přejezd, tak pokud samozřejmě vám tam auto přestalo jet, tak je vhodné to auto co nejrychleji opustit, snažit se dostat to auto z kolejí alespoň 2,5 metru právě za tu poslední kolej, kde je takový bezpečnostní zóna a informovat nejbližší železniční stanici o tom, že na kolejích zůstalo vozidlo. Jak už jsem tady nakous ohledně rychlostí, aby jsme si uvědomili vůbec, jak ten kolos dlouho brzdí. Takže 60 km rychlosti je brzdná dráha 400 metrů. Pokud vlak jede v rychlosti mezi 60 až 100 km za hodinu, je brzdná dráha 700 metrů. Nad 100 km více je brzdná dráha kilometr. Tak tady vidíte, že skutečně to vozidlo jsou schopni tyto stroje odhodit poměrně daleko. Může se i stát, že vozidlo samozřejmě je hrnuto před mašinou a může se různě převrátit, dochází k deformaci, samozřejmě to všechno působí na toho člověka, který je zraněn. A ve chvíli, kdy se dostane vozidlo tak nešťastně mezi výpku a nebo stolp, který drží trakční vedení, tak samozřejmě dochází ještě daleko větší deformaci a se mluví téměř o smrtelných zraněných. Tak, co hasiči zatím předvedli, provedli průzkum, v podstatě potvrdili to na podpis na krajské operační středisko. Samozřejmě na místě události by byla vyzvána automaticky záchranná služba, kterou dnes teda tady nemáme, takže uděláme fiktivní předání zraněného. A provedli vlastně průzkum celého toho místa. Tím průzkumem se zjišťuje počet zraněných, popřípadě jak je to vozidlo deformováno, protože z toho vyplývá potom taktický postup na vyproštění zraněné osoby z navarovaného vozidla. Musíme samozřejmě přihlédnout vždycky k tomu, jak ten zraněný je tam umístěn, nebo respektive uvězněn, jak dlouho bude zhruba vyprošťování trvat a od toho vlastně spolupracujeme se záchrannou službou, kdy se domlouváme na tom, jak a rychle budeme vyprošťovat, protože máme několik způsobů, používáme vyprošťovací zařízení firmy Lukas. Vidíte tady vlastně rozpínač, který leží v kolejišti, nůžky vlastně hydraulické, máme tam hydraulický agregát a samozřejmě dalších jiných věcí a prostředků, které využíváme vlastně k tomu té samotné záchraně. V první řadě, co už vždycky mělo být u každé dopravní nehody, je to, že pokud se nějaký účastník silniční dopravní nehody, kterým se třeba stane tak, že přijede k té dopravní nehodě, to by se měli přesvědčit, jak to vypadá vevnitř s tou posádkou, a pokud někdo
z té posádky v tom havarovaném voze má třeba zakloněnou hlavu nebo předkloněnou, tak první, co je potřeba, mu zprůchodnit dýchací cesty. To se někdy může udělat poměrně jednoduchým způsobem, jako tady my máme naimitováno, že máte rozbité sklo a v podstatě stačí dát ruce na postiženého a tu hlavu mu vlastně narovnat a zprůchodníte mu dýchací cesty. Tak další komunikace vlastně člověka, který se stará o toho zraněného, vždycky ten zraněný by měl vědět o všem, co se kolem něj děje. To je velice nepříjemné, když slyšíte různé zvuky, jste ve stresu a samozřejmě měl by vědět, co se s ním bude dít. Možná někoho zarazím, protože někdy taky to třeba proběhlo tiskem nebo někdo to říkal, že se slibuje tím zraněným. Bohužel v podstatě průzkum a spolupráce s lidmi, kteří se zajímají o psychologii, tak máme dnes doporučeno, abychom samozřejmě říkali vše na rovinu, na otázky, nikdy neslibovali to, když nemůžeme slíbit, že skutečně ten zraněný prostě bude třeba chodit a tak dále. Protože pro ní to není nic příjemného, ten se upíná na první záchranáře, kteří vlastně přijedou na místo události a pokud mu někdo začne něco slibovat, tak to s ním potom vlastně po té psychické stránce není pěkné. Tomáši, dívej se. Samozřejmě ty hasiči mají další povinnosti a to je jako, že musí samozřejmě počítat s tím, že když to bude dvojkolejná tráť, tak nemusí v podstatě dojít k zastavení té druhé koleje, takže dávat pozor na to, aby projíždějící vlak vlastně třeba nesrazil. To trakční vedení, pod kterým by třeba tady se hasilo, tak by bylo potřeba, aby bylo vypnuté, takže tohleto by nám určitě zajišťovali v první řadě kolegové hasičské záchranné služby z ČŽRC. Tak, stříkání, v podstatě kolegové se rozhodli o to, že variantu tom scénáři odstraní celou střechu, aby vlastně zraněného potom si natáhli po sklopení opěradla, sedadla na desku. Jinak samozřejmě těch způsobů vyproštění těch lidí z těch havarovaných vozidel je mnoho. Je to vždycky odrazem zkušeností jednotlivých hasičů, kteří vlastně tuto činnost svoji trénují. Samozřejmě jezdí k těm dopravním nehodám, ale ne každá dopravní nehoda se odehrává v podstatě v takovémto gardu, aby se stříhalo. Takže v podstatě všechno by mělo být pod kontrolou, všechny střihy. Jde o to, že to vozidlo, jak je nadeformováno vlastně tou dopravní nehodou, tak při ustřížení nějakého sloupku, my tady hovoříme o sloupku ABC, je to v pořadí od volantu vlastně směrem dozadu. Tady máme vlastně i sloupek D, tak v podstatě, když stříhnete, tak jak je to vozidlo napruženo, tak vlastně dochází vevnitř pohybu. A my musíme sledovat, aby se třeba nějaká část, která je jenom utržená, nebo nějaký kus plastu, který je vyvlečen z těch háčků, tak aby se nestalo, že se dostane vlastně k tomu zraněnému. Jinak vozidla podle takzvaným crash testům, to dnes vlastně všechny automobilky jsou povinny dodržovat, od toho se potom odvíjí ty hvězdičky, jak dostávají. Takže k tomu akorát mohu říct, že dnes ty crash testy se dělají při rychlosti čelního střetu a bočního střetu 60 km za hodinu. Ta norma určuje to, že při tomto střetu by nemělo dojít k deformaci tak velké, aby se vlastně nějaké části dostaly na toho člověka vevnitř v tom vozidle. Asi nejhorší nebo nejsnažší vlastně deformování vozidla, tak ta nejslabší část, která je, ať se dneska dávají různé výstuže do vozidla, ať už jsou to prahové různé spěry, tyče, tak se dávají do dveří, tak samozřejmě pokud přijedete na křižovatku tvaru T a někdo vám vypálí z boku a půjde vám právě na to Bčko, na ten středový sloupek,
tak samozřejmě to auto nevydrží tolik, vlastně nedokáže absorbovat ten náraz a rozložit ho vlastně do těch prvků konstrukčních. Takže tam bývá většinou to zranění vlastně daleko horší než při těch čelních střetech. Protože vlastně ty části toho vozidla tak se vám vlastně dostávají do té posádky. Nedá se ani mluvit o tom, že se nechá bezprostředně všecko natrénovat na 100%, abychom vlastně všechno uměli, protože, jak už jsem tady říkal na samém začátku, záleží, jak to vozidlo je nabouráno, jak ta posádka nebo jeden z posádky je zaklíněn v tom vozidle. Samozřejmě vozidla se vyvíjí se k tomu, aby vlastně tu posádku chránil co nejvíce, ale jak už jsem tady říkal, vlastně ty crash testy při těch rychlostech, to je vlastně spočítaný aritmetický průměr vlastně za nějaké časové období, při jakých rychlostech se stává vlastně dopravní nehoda. Jinak tady je trošičku problém v tom, že ta střecha, která v podstatě je promáčklá, tak pro ty záchranáře je to poměrně složitější v tom, že ta střecha je prolomená do tvaru V. Takže nejenom výstuhy, ale vlastně i to nadeformování té střechy, tak se z toho stal poměrně pevný prvek a vlastně je to trošičku obtížnější to střihat. Samozřejmě nedá se mluvit o tom, že vyprošťovací řízení vám bude konkurovat s vývojem bezpečnosti auta. Jinak od roku 2016 by měl být ve vozidlech zabudován takzvaný call. Je to v podstatě jakýsi mobilní telefon, který vyhodnotí, že jste měli dopravní nehodu a sám oznámí na linku 112 vlastně se zaměřením vaší pozice to, že se vám stala vlastně dopravní nehoda. Tak, teď k tomu samotnému zásahu viděli jste, že kolegové odstranili střechu přes ustřížení jednotlivých sloupků a přes vlastně výkýř vytvořili si dostatečně velký prostor pro to, aby se k němu dostali. Teď by vlastně určitě na Prskou byla záchranná služba, takže by už si převzala zraněného, už by si ho začal vyšetřovat. Hasiči by v podstatě dovytvářeli vlastně tu cestu, kudy ten zraněný vlastně půjde. Tak co z toho vozidla jde odstranit, jako jsou opěradla, sedadla, tak z toho vydáváme. Někdy i samozřejmě, že jsou tam různé nákupy, lidé připravují pro butanové lahve, psy a podobně, takže s tím vším se musí hasiči poprat. Někdy dochází k tomu, že nejde normálně vyndat opěradlo se sedadlem, takže musíme využívat hydraulické zařízení. Takže zraněná osoba už má krční límec, kolegové vlastně si ji přidrželi v té přirozené poloze, jak skončila po dopravní nehodě a provádí vlastně odkoupení opěradla, aby vytvořili dostatečný prostor. Nyní vemou desku, na kterou si ji natáhnou. My jsme si ji vyrobili z překližky, protože ona je poměrně slabá oproti originálním deskám a dostane se i do těch úzkých prostor. Jinak samozřejmě vozidlo bylo vybaveno volantovým airbagem, tohleto všechno si musí oznámit týmu vlastně velitel jednotky. Obecné pravidlo pro to, kdy vlastně je nebezpečný, nebo airbag je do chvíle, dokud máme zapnutý klíček, zapalování ve chvíli, kdy ho dáme do polohy 0, tak by už nemělo vystřelení airbagů. Nikdy se můžete setkat u dopravních nehod, že máte vystřeleny jenom některé airbagy, samozřejmě všechno to je elektronicky sledováno do řídící jednotky, která vyhodnocuje na základě čidel,
a někdy prostě dojde jenom k tomu, že vám vyletí airbag řidiče a tak dále. Běžně by se to nemělo stávat ve chvíli, kdy jsou airbagy aktivovány, tak jsou aktivovány všechny. Jako taky není pravdou, byla i na to reklama, jak se kopne do masky vozidla a vystřelí přední airbagy, takže tomu taky není. Tak, teď vlastně máme zraněnou osobu na desce a samozřejmě nyní v tuto chvíli by se předávala záchranné službě. Kolegové by provedli závěrečný průzkum, to je vlastně zjištění, co ještě v tom vozidle máme. Vymývací víčka, to ani rozpálkovaný není. Jak často přikládáte? Máme potřeby, jako do kamenu. Tak jako podle toho, co je. To přikládáš šnekem, jo? No, podle toho, jak ten vlak je těžký, jestli je to do kopce, jak jo. Podle toho se tam přikládá, jo. Tady to je to, že tady si tu energii musíte vyrobit, jo. Pak ji spotřebováváte, jo. Teďka, když je to tak, to se tam takzvaně topí na hromadu, jo, na lopatu tam hodí, nevím, 10 lopat a vydrží to hodinu, jo, 2 třeba, jo. Tohle to, co tam teďka je, jo. Tak nějak, to tady vydrží, já nevím, 3 hodiny, jo. V tom, že, ale když s tím budu chtít jet, no tak jako si to musím připravit, jo, všecko, jo, to jako, aby mi to tadyhle, ta pára tam byla, že jo, a pak, když to neudělám, no tak to nepojede, jo. Na kolik se jede, jako to? Kolik tam musí být, abyste mohli jet? Ono to jede i takhle, samozřejmě. Maximálně 16, to je ta červená čárka tady. Ono to jede i, jo, a nevím, po těch 10 tak ale jako to je rozdíl, kolik to utáhne a funguje tak. Takže je to potřeba samozřejmě to pomalejt, jo. A delší dobu, třeba 6-8 hodin, jo. Se to roztápí. Že jo, protože jako ten kotel, že jo, to já nevím, on je dlouhý, že jo, ale mám takový, že se natáhne asi 12-15 mm, když se to ohřeje, jo. A teď všechno to, co tam je, jo, aby to neprasklo, jo, to prostě, tady, jo, tahle ta věc, jo, to se říká skříňový kotel, to jsou vlastně 2 stěny, mezi tím je voda. No a je to vystužený, že jo, takovýma šteftama, rozpěrkama, které jsou takhle od sebe, tam všude jako v řadách, že jo, takový i ze stropu a takový, pak jsou tam ty, které jsou jako na kloup, že jo, protože jak se to natáhne, tak aby se to mohlo hejbat, že jo. Jako, není to žádná věda, ale je to prostě... To zajímavé. Svítil měsíc na cestu, když jsem já si pruskou branou vedl z pouti nevěstu. Ahoj děti, začíná show. Už jdeme.
Ale tam Teď kouří, jo. Dáme pušu mamině. naprší. No jo, to víš, to je voda z mašinky.